Tahle nová AI aplikace vám vytvoří obsah během pár sekund. Stačí jít na deeply.cz, kliknout na vyzkoušet zdarma. Po vytvoření vašeho účtu se už dostanete do aplikace. Deeply využívá revoluční umělou inteligenci k tomu, aby pro vás během pár sekund vymyslelo chytlavý nadpisy pro YouTube video, nápady pro TikTok video, e-maily, napíše pro vás celé blogové příspěvky, napíše vám popisky k YouTube videu, reklamy na Facebook a mnoho dalšího. V každé šabloně stačí odpovědět na pár otázek, například pokud chci napsat prodejní text pro svůj produkt, který se jmenuje Rapid Shaver, vložím popis produktu, poté kliknu na vygenerovat a jen počkám pár sekund. A Deeply pro mě vytvoří kvalitní prodejní text, který můžu využít na web, do e-mailu nebo jako text pro moji Facebook reklamu. A to je jenom jedna ze spousty šablon, které jsou k dispozici. Deeply také navíc dokáže vygenerovat unikátní AI obrázky během pár sekund. Například vložím dinosaurus na pláži s palmami, kliknu na vygenerovat obrázek a máme tu dinosaura na pláži. Vyzkoušejte si to zdarma na deeply.cz.